na plac, lebo po dnešnej prehre opúšťate tú elitnú kategóriu, či je veľký smutok? Tak určite, my sme říkali, že dobrá hra nestačí, že dôležité sú výsledky, ako teď v tej skupine o udržení a bohužel ty výsledky nebyly jenom v prvním zápase a to je málo, no. Rozhodla ta prehra s Rakouskom těsná 2-3? To si nemyslím, že to rozhodlo. Rozhodli vlastně oba zápasy, že jo, ta prohra s Rakouskem a i ta dneska, ale dobrý bylo po tom prvním zápase, že jsme měli všechno ve vlastních rukou, že jak s tím Rakouskem, tak teď i s Běloruskem, ale bohužel nám to nešlo, no. Dnes se to kde zlomilo, kedy? Tak už na začátku, oni dali rychle dva góly a hned byli na koni a my jsme měli potom problém se vůbec k ním dostávat a měli psychickou výhodu a hráli fakt jako pěkně a vlastně nás přehrávali a my jsme se dlouho trápili, než jsme vůbec začali s nima nějak jako hrát. No. Aká bude odozva doma v Slovinsku? Bude zklamaně velké, že se vypadlo z té elitné kategorie? Tak určitě, ale odezva jaká bude, tak to si zítra přečteme v novinách.